Dobrý den, Tašidile. Vítejte u zpráv Tibet TV v českém jazyce. Poslechněte si přehled hlavních zpráv o Tibetu, jeho svatosti Dalajlámovi a tibetské exilové vládě. Toto jsou hlavní události minulého měsíce. Jeho svatost Dalajláma prohlásil, že je odhodlaný žít nejméně do 100 let, aby mohl pomáhat tibetskému lidu ve splnění jeho cílů a přání. Jeho svatost Dalajláma se setkal se zvláštní koordinátorkou vlády Spojených států amerických pro tibetské záležitosti, Uzrou Zejaovou. Tibetané v Tibetu čelí problému kvůli narůstajícímu počtu nakažených COVID-19. Jeho svatost Dalajláma a ústřední tibetská správa blahopřáli Anthonymu Albanízovi ke zvolení premiérem Austrálie. Kanadský parlament přijal po proslovu tibetského prezidenta rezoluci na podporu čínsko-tibetského dialogu. Tibetská exilová vláda vyzývá vysokou komisařku OSN k návštěvě Tibetu. Velvyslanci jeho svatosti Dalajlámy v Austrálii a v Londýně se setkali s delegacemi České republiky a Irska. Ústřední tibetská správa a podporovatelé Tibetu si připomněli 27. výročí nuceného zmizení 11. Panchen Lámy. Skupina pro podporu Tibetu v Evropském parlamentu poprvé po 2 letech uspořádala osobní setkání. Tibetská komunita v Ženevě připomněla 71 let od podepsání 17bodové dohody. Vysocí lamové tibetské buddhistické školy Sakya pod vedením jeho svatosti Sakya Thinchena provedli v hlavním chrámu v indické Dharamsale obřad za dlouhý život jeho svatosti Dalajlámy. Jeho svatost Dalajláma při této příležitosti prohlásil, že se bude modlit, aby se dožil více než 100 let a mohl pomáhat tibetskému lidu v naplnění jeho cílů a přání. Požádal své následovníky, aby se také modlili za jeho dlouhý život. Jeho svatost Dalajláma udělil ve své rezidenci Dharamsale audienci zvláštní koordinátorce vlády Spojených států amerických pro tibetské záležitosti Uzře Zejaové. Během setkání spolu hovořili o dlouholeté tradici svobody a demokracie jak ve Spojených státech amerických, tak v Indii. Jeho svatost Dalajláma vyjádřil svou radost ze setkání a řekl, že navzdory úsilí Čínské lidové republiky si čínská komunistická strana nedokázala získat přízeň Tibeťanů a ovlivnit jejich myšlení. Podle jeho svatosti se naopak rapidně mění myšlení samotných Číňanů. Uzra Zejaová zavítala do Dharamsaly na 2denní návštěvu.
Na programu měla také návštěvu sídla ústřední tibetské správy a setkala se s exilovými ministry, tibetským exilovým prezidentem Siťongem Pempou Tseringem, předsedou a místopředsedkyní tibetského exilového parlamentu a poslanci. Navštívila také centra tibetské kultury v exilu a sešla se zástupci tibetské exilové komunity, včetně představitelů tibetských organizací a s tibetskými dětmi. Místní Tibetané je na její první návštěvě Dharamsali vřele přivítali. Tibetané při návratu do Tibetu z Indie nebo Nepálu čelí komplikacím v souvislosti s narůstajícím počtem osob nakažených COVID-19. Tibetanům, kteří se vrátili do Tibetu po návštěvě těchto zemí, byly zneplatněny průkazy totožnosti a registrace domácností a nedostali povolení k jejich obnovení. Je pro ně také velmi obtížné zajistit si obživu a zaměstnání. Během pandemie je jim z důvodu neplatnosti dokladů znemožněn přístup k základní lékařské péči a odmítají je ošetřit v nemocnicích. Několik Tibetanů zemřelo na následky COVID-19 z důvodu nedostatečné lékařské péče. Asi před 2 měsíci bylo v okrese Kardze přislíbeno, že Tibetané vracející se z Indie a Nepálu budou registrováni v Národním rejstříku domácností. Zdá se však, že žádná taková registrace dosud nebyla provedena. Jeho svatost Dalaj Lama blahopřál australskému premiérovi Antonimu Albanízovi k vítězství jeho strany v australských parlamentních volbách. V blahopřejném dopise adresovaném premiérovi jeho svatost Dalaj Lama uvedl, že si Tibetané váží podpory jak australského lidu, tak politických představitelů v úsilí o zachování buddhistického kulturního dědictví a popřál mu mnoho úspěchů při plnění cílů a přání australského lidu a ve snaze podílet se na budování harmoničtějšího světa. Předseda tibetského exilového parlamentu Sonam Tenpel a tibetský prezident Siťong Penpa Tsering jménem Tibetanů žijících v Tibetu i v exilu srdečně blahopřáli 31. australskému premiérovi k nástupu do funkce. Předseda tibetského exilového parlamentu také blahopřál k znovuzvolení do poslanecké sněmovny poslankyni Susan Templemanové a poslanci Warrenovi Enchovi, spolupředsedům skupiny pro podporu Tibetu australského parlamentu. V návaznosti na vystoupení tibetského prezidenta Siťonga Penpy Tseringa ve stálem výboru kanadské dolní sněmovny pro zahraniční věci a mezinárodní rozvoj přijala kanadská dolní sněmovna rezoluci na podporu čínsko-tibetského dialogu. Mr. Genuis. Yes. Monsieur Bergeron. Oui. Ms. McPherson. Oui. Mr. Chair, that is all in favor. Podporu pro rezoluci ohledně mírového řešení čínsko-tibetského konfliktu se Pempovi Tseringovi podařilo získat právě díky tomuto osobnímu svědectví. Sikďak Rinpoche, představený kláštera Taši Lunpo, vypovídal o nuceném zmizení 11. tibetského Panchen Lámy a přednesl výboru 5bodovou výzvu. Mimo jiné prosil kanadský parlament, aby požadoval setkání kanadského velvyslance v Číně s 11. Panchen Lámou a informace o místě Panchen Lámova pobytu a o jeho zdravotním stavu. Sikďap Rinpoche také apeloval na výbor, aby aktivně usiloval o propuštění Chadel Rinpocheho, který vedl pátrací skupinu vyslanou vyhledat reinkarnovaného 11. Panchen Lámu. Ministryně zahraničí tibetské exilové vlády Norzin Dolma zaslala dopis vysoké komisařce OSN, ve kterém ji vyzvala k návštěvě těch oblastí Číny,
kde dochází k útlaku nečínských obyvatel, včetně Tibetu. A také, aby zajistila, že taková návštěva bude důvěryhodná a věcná a nebudou ji omezovat žádné podmínky ze strany Číny. V dopise vyjádřila rozčarování nad tím, že vysoká komisařka OSN Michelle Bacheletová nereagovala na dřívější dopis zaslaný ústřední tibetskou správou a znepokojení nad tím, že se vysoká komisařka nevyjadřuje k porušování lidských práv, ke kterému v Tibetu dochází ze strany Číny. Michelle Bacheletová na 49. pravidelném zasedání Rady OSN pro lidská práva oznámila svou plánovanou návštěvu Číny a dalších oblastí. K oznámení návštěvy došlo 3,5 roku poté, co vysoká komisařka v září 2018 poprvé veřejně vyzvala Čínu, aby umožnila neomezený přístup do všech regionů. Tibetský velvyslanec se v Austrálii setkal s českým velvyslancem Tomášem Dubem a poskytl mu aktuální informace ohledně zhoršující se situace v oblasti lidských práv v Tibetu, zejména o restrikcích týkajících se tibetského jazyka a tibetské kultury. Tibetský velvyslanec se ve Spojeném království v květnu v Dublinu setkal s irským senátorem Malcolmem Brnem a poslanci irského parlamentu. U příležitosti 27. výročí nuceného zmizení tibetského Panchen Lámy zaslalo 5 chilských poslanců dopis čínské vládě požadující jeho okamžité propuštění. Skupina pro podporu Tibetu v německém parlamentu požádala o informace o místě pobytu a zdravotním stavu 11. tibetského Panchen Lámy a vyzvala Čínu k jeho propuštění a k ukončení restrikcí náboženských svobod tibetského lidu. Tibetské exilové ministerstvo zahraničí vydalo tiskovou zprávu vyzývající vlády, mezinárodní organizace, zástupce občanské společnosti a lidskoprávní organizace, aby pokračovali v nátlaku na Čínu a požadovali propuštění 33letého Panchen Lámy. Skupina pro podporu Tibetu v Evropském parlamentu uspořádala osobní setkání k projednání různých témat souvisejících s podporou Tibetu. Europoslanci se poprvé od vypuknutí epidemie COVID-19 sešli osobně. Setkání vedl český europoslanec Mikuláš Peksa, který je také předsedou této europarlamentní skupiny. Zúčastnili se také odcházející tibetský velvyslanec v Bruselu Tashi Puncok a nastupující nová tibetská velvyslankyně Rigzin Genkang. Ta zdůraznila, že je potřeba, aby státy Evropské unie věnovaly pozornost zhoršující se situaci v Tibetu a požádala všechny zúčastněné o podporu. Na setkání se také projednávaly chystané aktivity skupiny a proběhl křest knihy Děkujeme, Evropo, za přijetí tibetských komunit v solidaritě s Tibetem, kterou vydal tibetský úřad v Bruselu. 23. května u příležitosti 71 let ode dne, kdy byla pod nátlakem podepsána takzvaná 17bodová dohoda o Tibetu, uspořádali Tibetané žijící v Ženevě protest před budovou Rady OSN pro lidská práva. René Longe, zastupující francouzskou sekci Asociace švýcarsko-tibetského přátelství, vyjádřil svůj obdiv tibetskému lidu, který nenásilným způsobem čelí brutálnímu útlaku ze strany čínské vlády. To byly zprávy za tento měsíc. Děkujeme vám za pozornost a věříme, že budete zprávy Tibet TV sledovat i nadále. Tuk Dže Če.